Pan radní Lukeš, jsou na něj dva dotazy. Petr Lukeš, Hnutí pro Prahu 11. Pan Mlejnský se ptal na nevýhodné smlouvy. Co to je nevýhodná smlouva? Tak je to třeba například smlouva s místními boxery, kteří obývají bývalý kulturní dům Opatov. Všichni to dobře znáte. V minulém volebním období jsme tuto smlouvu kritizovali. 13 000 korun za rok za 1000 metrů čtverečních. Tato smlouva byla vámi těsně před koncem volebního období prodloužena. Tak takhle si představuju nevýhodnou smlouvu. Jinak pokud se ptáte na přehled nevýhodných smluv, tak samozřejmě, že se na tom pracuje. Další věc, na kterou jste se ptal, tak to bylo výběrové řízení na zeleň, takže ano, bude se vypisovat nové výběrové řízení na zeleň. Ano, pracujeme na něm. A podrobnosti o tom výběrovém řízení, respektive o těch kritériích, tak ty zatím nebudeme na zastupitelstvu říkat, bude to předmětem příštího zastupitelstva.